Já si myslím, že to je tohle naše. Tohle už... Tohle už jako bez čas. Ale jo. Myslím, že 15, někdy 15. až 18. Může vám ten vědět, ten dotyčný, že vystřelil zrovna na něj v tom rámu? To oni mají na cvičení. No to nemůže právě, ale proto to je... Abych si někdy hrál paintball? Hrál. Střílel jsem na střelnicích.